Vítám vás na mém novém YouTube kanálu a můj YouTube kanál bude sloužit ke cvičení. Takže máme tady začátek, tím pádem klik, ten by měl umět každý i holky. A tady máme postup, jak se dělá, musíte jít jako kdybyste dělali prostě prkno. A pak jdete pomalu dolů a zvednete se. Klik je dobrý na biceps a na prsa. Samozřejmě víc kliků jako diamond push-up a tak dále, tak dále. Takže určitě se naučte klik. Pak je tady zhyb. Máme více zhybů, jakože když se chytneme rukama proti sobě, tak to je dobrý na svaly. A když se chytneme, jak je tady na obrázku, tak to je dobré na záda. Pak tady je sedlech. Sedlech ten se dělá, když udržíte nohy jakože na zemi, ale můžete ho dělat i když vám někdo ty nohy drží, nebo se chytnete nějakého zábradlí. Máte ruce za hlavou a máte pokročené nohy a pak se k těm nohům přisunete. A jako poslední tu máme zvedání činek. Zvedání činek je dobré na prsa a taky biceps. A hlavní je, že nesmíte mít pokročené zápěstí. Pokud máte pokročené zápěstí, je to špatně. To zápěstí musí být rovně. Takže určitě odebírej můj YouTube kanál, tady Zozo. A dej like na tohle video, aby prostě bylo víc takových videí. Zdar.